strany dneska utkání jako na houpačce, tak v čem to vězelo, že se ten obraz té hry tak rychle měnil? Tak bylo to hlavně o nás, o našem přístupu, o našem bruslení a ty dvě třetiny jsme v tom nebyli tak dominantní jako tu třetí třetinu, tam jsme se zlepšili, akorát teda ten závěr nám nevyšel, že poslední dvě minuty na ledě a to byla asi naše chyba a oni Litoměřice to potrestali. Říká, že to bylo v přístupu, tak dívali jste se před zápasem nějak na tabulku, počítali jste tam tu matematiku postupovou, na koho půjdete? Vůbec to jsme v hlavách neměli, na to jsme vůbec nekoukali, my jsme prostě chtěli vyhrát a to je celý. A že stadion bojuje o postup do playoff, to jste nějak vnímali? Tak my jsme to věděli, že oni musí, to jsme určitě vnímali, ale pro nás to se nic neměnilo. My jdeme do každého zápasu, aby jsme vyhráli. Pro nás to teďko vykrystalizoval Přerov, tak co si myslíš o Přerovu do čtvrtfinále? Tak víme, že je to nepříjemný soupeř pro nás. U nich se nám tolik nedaří jako doma s nima. Víme, že hrajou nátlakový hokej, silový, takže víme, že nás nečeká nic lehkýho. A sebevědomí týmu, protože přece jenom poslední dva zápasy, prohra v Třebíči, potom prohra doma na nájezdy s Litoměřicema. Tak playoff je úplně jiná soutěž, to je jasný, takže to by nemělo mít žádný vliv a my se koukáme na dopředu.